Zdravím ženy pařny, tady Michal Bodast. A vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayu na hru Hearthstone. Pokračujeme s naším prístem, který jsme postavili minule. Tady si můžete všimnout našeho deku. Není to nic extra, je tam pár pěkných synergií. Jak už jsem říkal minule, uvidíme, jak to bude fungovat. První hru jsme vyhráli, tak jsem zvědavej, jak bude vypadat ta naše další. Už si ten deck moc nepamatuju, jenom podle toho, jak jsem ho teďka rychle projel, že tam máme nějaký dvě holinovy, máme poměrně silnou late gameu, je tam nějaký ten mind control, dvakrát venture co, což je taky pěkný. Uvidíme, jak to bude proti šamanovi. Lightwarden je dobrý na začátek, to se mi moc líbí. Ashwedrick je výborná karta, ale s Priestem budu pravděpodobně chtít něco rychlejší než Ogre Magi, i když Ogre Magi můžu hrát už na třetím, když vyhodím minci, necháme si Magi, přece jenom je to 4-4 za 4 many, ideální, máme 1, 2, 3, takže paráda, možná co udělám, trošku něco jinšího, a tady to je možná ještě lepší proto, vyhodíme tam teďka toho Lightwardena. Přenecháme mu kolo. A v příštím kole, co já udělám, takže ho jednou trefím a nahodím tam pravděpodobně, i když úze si možná nechám na Stormforged Exu, protože když někomu dáte damage s Lightwardenem a pak toho samého člověka vyhýlujete, nebo cokoliv, kohokoliv vyhýlujete, tak on tady ten dostane permanentně dva damage, což je velice velice silný. Bohužel, tady to je teďka náš problém, protože já v podstatě to musím udělat. Jo? Já ho musím trefit a vyhýlovat ho zpátky, jelikož on by potom ho mohl akorát zabít úplně zdarma. Nebo bych taky mohl hodit Flesh Eating Ghoula, který by dostal nějaký damage, pak by dodělal tohle, ale našemu Flesh Eating Ghoulovi by byl zbyl jenom jeden damage, takže já to udělám takhle. Tak, vyhýlujeme ho, tady to bude 3-2 a teďka se aspoň vytradujou. Jediný problém je, že mě to poslalo v podstatě o ten náš tah zpátky, dalo by se říct, protože on teďka může hrát o kartu navíc a potom to ještě vytradovat. Další problém je, nebo není to zase takový problém, ale mně se nechce samozřejmě hrát moc ten úz, abych se přiznal, protože tak nějak počítám s tím, že by mohl dostat někdy Stormforge Exu. Co asi zahraju je Lightspawn, protože ten se vypořádá s oběma těma kartama. Stejně tak by se s nima mohl vypořádat Ogre Magi. Jo. Ale toho si pravděpodobně nechám na další tah, protože při příští kolo můžu zahrát. Uvidíme, jak on se vypořádá s tím Lightspawnem. Protože on samozřejmě ho může zabít, když do něj naběhne oběma. Jenže to se mu pravděpodobně nebude chtít vyměnit v podstatě za jednu kartu dvě. Už tady s tou kartou vyměnil. Tady ta karta už je v podstatě jakoby jednu navíc, dalo by se říct, protože už mi zabil toho Lightwardena, ještě pořád žije. A já s Priestem nemám moc způsobů, jak dát mu jednu damage, ale když mi ho třeba trefí jenom něčím, nebo náhodou prostě neskončí na nule životu, tak můžu zahrát Northshire Clerica, vyhýlovat si ho a vytáhnout díky tomuhle chlapci ještě kartu. Ale uvidíme, jak to proběhne. Taky samozřejmě může zahrát Stormforge Exu, jo, hitnout ho jednou, pak ho dodělat někým jiným, nebo spíš naopak, nejdřív ho zabít třeba tímhletím a potom ho dodělat tou Exou, aby dostal co nejméně damage. Uvidíme, jak se rozhodne. A vypadá to, že jde přesně proto. No věda, tak to je poměrně dobře pro mě, abych se přiznal, jelikož
Jelikož nýbrž, protože tohle je Northshire Cleric je ideální proti tomuhle, jo? Protože ten ho nemůže zabít na jednu ránu, samozřejmě. A já, nebo respektive tady ten má jeden damage, což je ideální pro něj. A když mu nahodím tohle, dám mu ty dva životy ještě potom, tak by to bylo fajn. Taky so samozřejmě můžu hodit je Flesh Eating Ghoula a udělat mu to samý. A když ten dostane damage, což bude pravděpodobně lepší, a využije to víc many. A tohle je pěkný, to můžu na příští kolo. Tak ho můžu vyhodit Nurture Clerica příští kolo, vyhilovat si ho, budu mít dvě many, můžu zahrát třeba úze ještě. Takže uvidíme, jak to vyjde. Každopádně pokud nepoužije nějaký Lightning Bolt nebo Hex nebo něco podobného, tak mi ho nemůže zabít na jednu ránu. Nevím, jestli se na to bude chtít vyplejtovat Hex. To je ještě ve hvězdách. Možná bude chtít. Vydá. Raging Worgen. To je to, pro co se rozhodne chlapec. A to samozřejmě pro nás může být problém, protože já teďka nemám možnost, jak toho Raging Worgena zabít. Jo? Tady to je samozřejmě, když někdo umře. Já samozřejmě udělal chybu, že já můžu zabít tím Worgenem, tím totem, ten totem. A tím pádem tady ten bude mít 3 damage a on si na něm nemůže enragenout tady toho. Což by bylo naprosto ideální pro mě. A pak zahraju Venture Co Mercenaryho. Tak, vidíte? 3 damage. A je tam Venture Co. A můžeme hrát. Takže ten totem byla chyba z jeho strany. Samozřejmě, protože tak mi v podstatě dovolil, že jo? Přesně tohle, abych mohl hrát. Abych mohl mu zabít tím Flesh Eating Ghoulem toho Raging Worgena, protože tady ten může být dost silný, jo. 4 damage a mít Wind Fury, a když já ho nemám jak zabít, to je poměrně problém. Ale tím, že tady ten má teďka taky 3 damage, tak je to rázem všechno ideální. Pokud ho nestylencne nebo něco podobného, tak myslím, že bych měl být poměrně v pohodě. Samozřejmě může hodit Hex tomuhle, což je další věc. Nebo Flame Tank. No vida, tak tenhle bude zabít tohodle. Což znamená, že můj Venture Co pořád žije. Což je samozřejmě fajn. Teď se bude rozhodovat, jestli hodí totem nebo ne. Když hodí totem, tak já samozřejmě nebudu pravděpodobně útočit do toho, jo, a tohle je taky super. Takže já mu teďka zabiju pravděpodobně tohodle, jo, protože kdybych mu zabil toho Worgena, i když je to lepší technicky, tak on potom bude mít, že jo, tady dva, nebo kolik to dává, přidává dva damage, ne? Bude mít dva damage, tady na tom budeme ho moc dodělat zdarma tím totemem. Jenže, to my nechceme. To znamená, že mu zabijeme Scarlet Crusadera. A on technicky, pokud nemá nějaký Earthshock nebo něco podobného, ale to se moc nehraje, tak mi ho nebude moc mít jak zabít. Děláme tohle. A uvidíme, jak se s tím chlapec popasuje. Taky samozřejmě tady to je ideální, protože ten Raging Worgen nemůže nic udělat. A teď mi tam dá Lightning Storm, pravděpodobně. To tak vypadá. Pokud samozřejmě má. Pokud Lightning Storm nemá, tak to je jedině dobře pro mě. A já budu moct hrát Northshire Clerica a vyhýlovat si trošku svého Mercenaryho, který by potom pravděpodobně opět zabil tady tu věc. Asi takový plán bude. Myslím, že můžu hrát už i toho úze. Fog Lightning. Fajn. Tak teď se nacházím ve velice, velice špatné situaci. Co si budeme nalhávat? Bohužel, žádná holinova se nekoná. Co se dá dělat, takže mi nezbývá nic jiného, než hrát spousta lidí, jelikož tenhle má 6 životů. A já jsem to udělal v blbém pořadí. Já jsem ale trotl. Jsem měl hrát nejdřív toho úze. No, aspoň se můžeme vyhýlovat. On tady to nemá jak zabít, jo, jenom tím, co má na tom, na hrací desce.
Teda, můžeme ho zabít samozřejmě, můžeme ho zabít tímhle a tímhle, ale nejsem si jistý, jestli do toho úplně půjde. Samozřejmě, že jsem měl nejdřív hrát toho Uze, abych úplně jsem zapomněl, že Venture Co Mercenary je na tom takhle dobře. Teda, že dělá tohle. Tak, tohle je přesně to, co jsme nechtěli, aby se stalo. Ale třeba mě ještě něco zachrání, když o tom pochybuji. Jak vidíte, taunt to není úplně zas tak hrozný. Bohužel tady ten ho může zabít na jednu ránu. Takže to není zas tak pěkný. A pak on tímhle naběhne do mě. Ale já... Co já udělám? Tam pravděpodobně vysázím toho co nejvíc. A to vypadá na Shieldmastera a Ogre Magi, jenže on mi zabije toho Shieldmastera tady tím. Jo, pak tady to bude mít zase dva damage. A tímhle mě má na dvě rány, na 16. Já se absolutně nemám jak zbavit tohodle. Takže to vypadá, že jsem v podstatě asi mrtvej a nemám absolutně šanci s tím nic dělat. Ne, myslím, že ten Úz to minulý kolo možná by nás zachránil. Možná to byla ta rozhodující chybka, ale vidíte, i tady to se občas stane. Rozhodně nejsem první člověk, komu se takováhle nepříjemná věc přihodila. Tím jsem si jistý, protože už jsem to u hodně lidí viděl, že se jim tohle bohužel stalo. A on se teďka, i když na mě zautočí tady tím samozřejmě, tak já mu potom nebudu moc nic udělat. Kde jsou ty holinovy, když je člověk potřebuje, co? Hlavně, že jich mám v balíčku 5. Bohužel, ale žádná nepřichází. Až bych chtěl, aby nějaká přišla. A zabije mi tohodle? Nebo půjde do mě? Já myslím, že teďka přemýšlí, jestli jít do mě nebo ne. A vyda, jde do něj. Takže to mi dává šanci vytáhnout si ten jeden mind control. A nebo dostanu saucí deckhand. Jedno z toho. Ach jo. 1, 3. Tady tomu vyhýluji taky 2. Tady tomu vyhýluji. Tak přemýšlím, že bych tam hodil Northshire Klerika. A jednoho vyhýlo, ale jo, ale... To se mi moc nechce. Příští kolo on do mě může nasolit 13. A já myslím, že jsem v podstatě namidlenej, dalo by se říct. Tak, zahrajeme takhle. Jako tyhle zase na druhou stranu, s tím Stormwind Championem nejsou zas tak zanedbatelný ty věci, co tam mám. Zase na druhou stranu mu stačí získat spell damage totem a hodíme lightning stormu a já jsem totálně mrtvej. Jsem si celkem jistý, že když na tím tak přemýšlím, ten Úz by tu minulou hru nic nezměnil, stejně mi ho zabil tím ogrem a mohl by mi ho zabít vlastně úplně stejně, jako by mi ho zabil předtím, ale přemýšlí až moc. To se mi nelíbí. Ten flame tank totem, že jsem se ho nedokázal zbavit, to byl ten problém, bohužel. Ještě tohodle trošku. No vida. Ani žádný flame strike nemám, samozřejmě. Hex. Jak to tak vypadá, ne? Airshock. No vida. A silence, no. Tak to je taky nepříjemný, protože potom tady ty budou v podstatě úplně k ničemu. A navíc tenhle je ještě mrtvej. Ajajaj. Jak se z toho vykroutit? No, aspoň že přišel ten healing totem, když nic jinýho. A zabije mi Northshire Klerika? Nebo mi nechá žít Northshire Klerika? Ha, on už nestihl táhnout. No, tak to bohužel absolutně nic nemění, protože příští kolo on tam má 9, 12, 14. Já se leda můžu vyhýlovat. A to asi udělám teda.
i když není moc žádný důvod v podstatě. Teďka mu to trošku zredukovalo damage. Uvidíme, co nám na to řekne. Jestli bude natolik paranoidní, bude se mi to snažit všechno vyklidit. Což by ho mohlo stát eventuálně možná za nějakých okolností toho ogra. Ale spíš to asi tak nevidím. Jen tady vypadá to, že má nějaký lightning bolt nebo něco podobného. Ne? Jo, vyda. Bloodlust. No. To je dobře pro něj. No jeda, tohle je první hra. S tím jsem v podstatě nemohl absolutně nic udělat. Byl to rozjetý daleko líp než já. Tak, dáme ještě jednu. Uvidíme, jak proběhne ta. Prísty samo o sobě moc rád nemám, protože jsou to takový zdlouhavej balík, když se dostanete takhle pod tlak, tak se z toho těžko dostává, protože nemáte nic, čím byste mohli jako poměrně dobře vyklidit hrací desku. Jako fakt, že jsem měl dvě holinovy, jo, a ani jedna mi nepřišla, což už je tohle smůla, to by mi možná lehce pomohlo, s tím Nordchar Clerkem bych si mohl vytáhnout spousta karet aspoň, ale to se stane, uvidíme, jak to bude proti Warlockovi. Tak, zase začínáme. Asi vyhodíme Assassina pryč, vyhodíme Šampiona pryč. Necháme si Power of Shield. A taky od Brewmastera. Hodně začátečnická ruka. Nebo ne začátečnická ruka, ale hodně začáteční ruka. Co já udělám? Já se musím zbavit hned toho tontu. Takže tam hodíme tohle. Navíc je lepší hrát jako první, protože potom nemusíte si vracet žádný karty. A příště, co asi udělám, pokud on mi ho nějak nezabije. On mi ho zabije, nebo půjde do mě? Wow. OK. Velice zvláštní hra od něj. Velice zvláštní hra. Já to udělám asi takhle, že tady toho zabiju. To bude nejlepší. A potom mu tam nebudu dávat. Zabijeme ho takhle. Tak, on si myslí, že mě má na háku. Ale to se mejlí. Možná hodím tomuhle power, anebo to prostě vyhýluju a nechám ho hrát. A nebo tam hodím tohlensto. A hodím power sheet tomuhle. On potom to vymění za tuhle kartu a to bude naprosto ideální. Tak. No, tohle jsme taky neviděli minulou hru. Ten by nám možná mohl pomoct. Teďka, samozřejmě, jemu ne, že by mu nezbývalo nic jiného než tady tu místo. Třeba má dalšího Abusive Sergeanta. A nebo má to Shattered Sun Clerica. Takže stejně umře a tady ten zabije tohle. To znamená, že z obou stran to vyšlo úplně na stejno. A já předtím ne, víte co? Já ho zahraju teďka. Tak, protože tam umřou dva. Další kolo. Tam hodím Razor Fan Huntera. A potom to kolo, pokud tam budu mít spousta minionů ještě, tak tam hodím Frostful Warlord. A tenhle deck je poměrně dobrý v Constructed hrách. Jinak, tak to vůbec, to já tam házím Yetiho teda. To je jeden z nejlepších common, obyčejných neutrálních karet, takže ten tam rozhodně jde. A když Frostwolf Warlord bude 6-6, tak já myslím, že s tím můžu být poměrně dost spokojený. A vypadá to, že deal 2 damage. OK, a pak Mortal Coil. Drain life. Wow. Vážně? Proč by to někdo hrál takhle? No, nevadí. Frostwolf 5-5 za 5 many. Já jsem spokojený. Říkám, vždycky se dívejte na to, nebo ne vždycky, ale dobrá pomůcka je, že kolik to stojí many, tak tolik by to mělo mít životů i
I těch druhých věcí, i útoku. Tak, tady to stojí 5 many, tady to stojí 6 many, to je přesně to, co říkám o Lord of the Arena, jo? Špatná karta, teď tady ten, který mě stál o jednu míň many, s ním vytraduje úplně, úplně bez problému. Nevím, třeba prostě tam neměl nic lepšího na výběr samozřejmě. Pak můžu hrát, mám problém s Hellfirem, to znamená, že nebudeme hrát úplně, úplně šecíčku. Ale co zahrajeme je tohle to. Tak. A zahrajeme Light Warden. A možná jsem měl zahrát jenom toho Light Wardena. A vyhýlovat se, to by byla 3-2. A další kolo, kdybych se vyhýloval, tak by to byla už 5-2. Což by bylo moc pěkný. Ale ve výsledku je to stejně damage, v podstatě jako když tam přidám tohle Mohush Wardena. Dalo by se říct. Tak. Tady máme dva tontíky. Což mi trošku znepříjemňuje situaci, ale ne nějak extrémně. Protože já udělám akorát tohle. Udělám tohle. Vyhýluju Chilintietyho. Zabiju tohle takhle. A vyhodím tam Venture Commercenary. Poměrně jednoduchý tah si myslím. Takže vypadá, že týhle hře máme o něco lepší začátek, než jsme měli minule. Teďka kontrola hrací desky z mé strany je poměrně hodně solidní, co si budu nalhávat. Wow. A zabil mi Light Wardena. No, to je smůla. Ale já to nějak přežiju pravděpodobně. Zabijem mu tohle chlapcem. Mohl bych to vyhýlovat. Ale v podstatě nic neudělá. To znamená, že uděláme tohle. Dáme ho pryč z dosahu Hellfireu. A půjdeme do něj. Tak, za 3 many nic nemáme, protože máme venku Venture Mercenaryho. Takže můžeme zvesela pokračovat dál. A v tuhle chvíli si myslím, že to má pravděpodobně spočítaný náš chlapec Warlock. Jo, to je pro něj konec. A my ho akorát jednoduše zabijeme. Pokud se teda rozhodne tam doběhnout ten Senjin Shieldmaster. Tak jo, tohle byla druhá hra. Viděli jste, že v první mě zabil šaman, v druhý já jsem zase Warlocka porazil úplně bez problémů, ale tak to v aréně většinou bývá. Nezapomeňte hodit like videu, samozřejmě jako obvykle, pokud byste něco udělali jinak, tak mi to napište do komentu, já to rád poslechnu. Děkuju vám, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.